Hello there. Ahoj Raymonde. Nazdar bazar, nazdar bazar. Dneska tu hrajeme nějakou random gamesku na Robloxu, absolutně nevíme co to je. Je to něco s pavoukama, obíčko nějaké. Tak jdem na to? Tak jdem na to. Můžem, no. Tak jdem na to. Počkej. Ty jsi debil. Kámo, tak to bylo hodně dobrý, no. Nic se nestalo. Nic se nestalo. Jo, bylo hodně rychle, kámo. Nevím, Bylo tak... co se to stalo, jako. To se vystříhne, teda, ale co? Jo, to se vystříhne. Jo, my si takhle tak máme příklad. Pič! A to je kvůli svině. Help me, jo. Ty vole. Les. Kum. Les. Dobré ty kum. Tak. Počkej. Ty vole. Ale les. Spiderman. It's over that, Superman. Over that is Super Black. I starting again, nigga. Okay, lezem. Po tu vole. Jdu. Počkej, vole. Co to je? Pojď, já to dám, kámo. Mám rádi kum. Les. Ty vole. Kámo, poliku. Jsme si vybrali, co? To je super hra, už teď mě to baví. Mě taky. A už vím, že to musím dohrát. Kámo, ty vole. Nechceme si aspoň, kámo, říkat, že kam půjdeme. Kume jeden. Do pič. Ne. You screen me right now, baby. Dobře. Pojď. Počkej. Kde jsi? Pojď, Spiderman. Počkej. Spider-Negr. Nahoru. Tady bych to dal. Super. Už to biznis. Už to za biznis. Pojď nahoru. Ty vole. Ne. Kamo, to je taky? Jdem se odpálit katapultem. Pojď. Kamo, já se nemůžu dostat. Musíš držet, ale to nezeří, abys vyskočil. Dobře. Musíš Ty vole. dále. Ty vole, to je hodně... to je hodně pod tlakem. Ne! Ty kame. V pohodě. Jdem do katapultu. Do katapultu. Můžu říkat... Spiderman! Můžu říkat kámo ty? Ne. Ty. Co to je? Já se bojím, To- kámo. Ty se bojíš? Ne, jako, bojím se to, že umřu. Už nechci No tak co, dej si sám. Už nikdy Tak tady. víc. Ty debile! Kámo, tak ty vole. Nic se No, nestalo. Jdem si Jo, zakrát. kámo, tohle vystřihnem. To se vystřihne. Tak radši vůbec. Jo, přesně. Co? Hej, poliku, kámo, to jestli nevystřihneš, tak já nevím. Děti. Ať ti do prdele, kámo. Drž se. A! Kámo, spider. Dobrý. Já si nevěřím, takže lanka. To podle mě nejsou lanka, ale bílá tekutina, co vytváří pavouci. Samozřejmě jenom pavouci. Samozřejmě vůbec ne lidi, když jsou v nějakém sexuálním vztahu. Tohle je naukové video pro YouTube, jen tak, když tak. Jo. Do Monetizace není náš... Jo. Přírodovědy. Ne! Monetizace není náš přítel. I když na ní nemáme nárok. Tro. Spiderman. Leze dolů. Víte, že ples. Už k vám letí Spiderman. Kámo, já tak byl. Ne! Já padám, kámo. Ne, jsme propojení spolu, takže dokud nepadám já, tak nepadáš ani ty. Ty jsi ale kam? Come on lady, samozřejmě. Já se držím. Počkej, tohle je naukové video. Jo, samozřejmě. O tom, jak pavouci skáčou a vytváří bílou tekutinu. A jaká je to bílá tekutina, políčku?
Pavučiny. Pavučiny, já jsem si myslel, že trošku jinak. Jo, jenom tak pro YouTube, je to takové přírodopisné video, které nemá nikoho pohoršovat. Přesně tak. Je to naučné video. Do mateřských školek. Do mateřských škol. Ale to je tak strašně cute. Pavučce. Ne. Pojď teď. Dobrý. Tě u zobu. Už nikdy ví. Poliku. V pohodě. Epic safe. Apké safe. Epic safe. Kámo, tak ty jsi debil. Pojď. Dobré, Dobrý. nice. Dobrý, kámo. Jdeme tu rovnou. Musíme využít Spiderwebs. Simpsons Tak. I s hlavou dolů Webs. Počkám, úplně nahoru. Nejde. No pardon, no takhle tu. Kum. Normálně kum. Ne, kámo. Kum. Už končíme s kumem, já mám free spin, počkej. Nechoď by mě. Jo, taky. Ne, nemám. Ten toč. Točka. Plus Klej- 3 free spiny. To se dá točit. Wow. Tak nic, no. Tak Poliku, takhle zde má právě, že vypadá člověk, který je... Jeden revive, Danke schön. Poliku, pojď, ty kame. Čekej, další revive. Pojď ty kame. To je 50%. Jeden To tě nezajímá? Klíčku, ale tebe nic nezajímá. Ne, 3 free spiny další. To dobře, kámo, tak ty jsi úplně seriózně, kámo, to. Kámo, já jsem nejlepší gambler. Investoval. Ne, ty jsi ne... Jsem Pablo Escobar, když jsem vlastně... Ty počkat, co? Pablo Escobar dělal něco jiného. Jeden spin navíc. Já chci toho zlatého A takhle z dětí nemá vypadat, a takhle z lidí nemá vypadat dobrý, zdravý člověk, negamblete. Negamblete. Ne. Ma undinidung? Dobrý. Mauzadu. To byla taková národnostní menšina. Národnostní menšina. Batch awarded on studio. Aria není se Richard. Možná Montevideo? Ne! Já tě držím. Já tě držím, Poliku. Já tě držím, kámo. Ty mi držíš, nebo mě držíš? Já tobě držím. Já tobě nadržuju. Ne. Dobré, pohoda. Dobrý. Vomp. Vomp. A co tady? Tohle neskočíš, Poliku. To budeme muset skočit vlastně a přichytnout se. Počkej. O ne. Okej, drž mezení. Jsi debil. Máme Já si tak nenávidím. Dobrý. Kolik jich máš? Věřím, že ti vyjde. Dobře. Tak 3, 2, 1. piče. Další 2. Jo! File. Kámo, my jsme to dokázali. My jsme to dokázali, my jsme úplný kamové. My jsme to skipli. Kámo, Spiderman. Ty používáš speeder schopnost. Aha. Kámo, tam je Diamond Rilla. To jsem já, kámo. Jsem já tak strašně moc. Akorát si nižší. Jdi do prdele. Ne! Kámo, ty vezeš... Kámo. Hází ti, že... Kámo, ty si... že nás ten Bigfoot asi nesmí zajebat. A co vole, však jasně, že vím, kámo. Jak mám já vědět, že ten... Čekej. Skákej. Kam?
Ne, Poliku. Help. Help. Kámo. Dobře, Kamo, musíme what the se... fuck? Musíš odpovědět. A prostě držíme se. Já to nedržím, dobrý. Kamo. Kam já spadnu? Ještě. Tak. Nemůžu, Dobře. nemůžu. Tak. Dělej tu. Dobrý. Ty pojď! Dobrý Dobré. potka. Potka. Já už nechci znovu Bigfoota. Kamo. Spiderman. Počkej, to je jak ještě vysoko? Hodně smysl, jsou 3 metry, podívej se nahoru. No Moje jasně. nohy jenom na videu, takže... Pojď. No, Já se držím. Kamo, to je ledový park. Parkour! Dobrý. Není dobrý. Kámo.